Ahoj, děti! Na straně nadepsané R2 v prvním cvičení se podíváme na další dvě interaktivní cvičení. Pojďme na to. Poslouchejte. Suk. Kde je napsáno toto slovo? Barvičku nahoru. Suk. Výborně. Dým. Říkal dým. Dým ves. Zelená barvička ve vašich rukou ves šok. Šok let. Let jak? jak vír vír sír sír šum šum výborně tak a ještě to druhé interaktivní cvičení. Opět pozorně poslouchejte. A budete mi diktovat, ano? Rám. Takže kolega říkal slovo rám a vy mi diktujte po písmenech. Mhm, dál. Dlouhé. Společně jsme složili slovo rám. Pokračujeme. Rok. Liším tohle. Dál. Složili jsme slovo rok. Koš. Složili jsme slovo koš. Mák. Nyní jsme složili slovo mák. Lak. Děkuji za nápovědu. Lak. Den. slovo den je složeno a ještě jedno. Vít. Vít. V. I. T. Výborně. Takže jsme prošli další dvě interaktivní cvičení a ta další dvě si necháme ještě do dalšího videa.